Čtvrtým závodem pokračoval seriál mistrovství České republiky v motokrosu juniorů, tentokrát na trati v Rudnické Rokli. V předchozích závodech postupně Vojta ukazoval zlepšující se formu a na červené hlíně rudnické trati se ukáže, jestli dokáže dál postupovat v žebříčku nahoru. Vojta závodí ve třídě 65 kubických centimetrů za Cermen KTM Racing Team a pro rok 2024 je členem české motokrosové juniorské reprezentace. Trénuje ho Filip Neugebauer a motorky mu připravuje Miroslav Jirák z Motoshop 171. Tak, my jsme na závodech v Rudníku, tohle je Vojta Zendulka, tohle je jeho motorka a teď nám o ní něco poví. Motorka KTM SX65, tady to je moje závodní motorka, potom mám ještě druhou, to je tréninková, mám i vlastně na tréninky na závodech a na kvalifikaci už mám tu závodní. Ta motorka takhle nepřišla z výroby, je upravená speciálně pro závody, tak nám pověz, co je na ní jinýho. Jsou tam jiný tlumiče, ty jsou udělaný od Tomáše Krupky, potom tam mám od Doma Racing koleno a výfuk, delší kivku tam mám potom a širší gumy tam mám. První den se nesl v klidnějším tempu. Proběhla registrace, prošli jsme si trať a pak trocha odreagování. V Rudnické Rokli jednoznačně dominují jednostopá vozidla. Jakákoliv. Jedna. Dobře. Závodní sobota se už od rána nesla v úplně jiné náladě. Pohodu a odpočinek vystřídali soustředěnost a příprava. Vzduchem se místo masa nesla vůně benzínu a zvuky desítek motorů. Jinak to nebylo ani ve stáji Vojty Zendulky. Je na čase nahodit výstroj, nakopnout mašinu a vyrazit na kvalifikační start. Asi možná by bylo lepší zkusit ten start, protože když necháš po vodě, tak ti pak budou házet bahno. Máme za sebou volný trénink a kvalifikaci. Vojto, řekni nám, jak se tyhle ty první dvě jízdy povedly. No, řekl bych, že mně se to povedlo hodně, tak se mi líbí. Jsou velký kole a to mě sedne. Teďka to hodně nakropili, tak se těším na závody, na další, na první jízdu. Jak si dopadlo, co se týká umístění v těch prvních dvou jízdách? V tréninku jsem byl třetí. V kvaldě jsem byl šestý. Konec byl sedmý, sorry. On tě ještě přeskočil v posledním kole. Sorry, ale je to tak. V kvalifikaci jsem byl šestý. A to je taky docela dobrý. Ale byl jsi sedmý. Jsem byl šestý. A sedmý jsi byl. A v kvalifikaci jsem byl sedmý. A to je jakž tak dobrý, protože většinou jsem v kvalifikaci byl osmý až desátý. Tak hodně štěstí. Po kvalifikační jízdě je potřeba připravit motorku na ostrou jízdu. Myčka a výměna filtru. Rudnická Rokle se během poledne naplnila diváky, kteří se přišli podívat, kdo z juniorů a žen ovládne trať. První závod tak může odstartovat. Teď jsme dorazili z prvního ostrýho závodu ze třetí jízdy. Povedlo se ti tam něco obzvlášť dobře, nebo naopak někde si moc jako zachyboval? Já bych řekl, že jsem chyboval dost, ale jako jinak myslím, že dobrý. OK, co je ale nejpodstatnější? Kolikátej jsi byl? Čtvrtý. Čekal jsem, že budu třeba sedmý podle toho startu, ale
jako myslím, že jako čtvrtý místo tady s tím startem hodně dobrý. Ačkoliv vyhlídky na druhý závod byly dobré, s počasím už to tak dobré nebylo. Brzy se přihnala silná letní bouře. Právě probíhající závod se dojel a pak se čekalo na rozhodnutí organizátorů. Bohužel však byla trať deštěm silně poznamenaná a tak byly všechny zbylé závody zrušeny. Nakonec tak z Rudníku odcházíme se čtvrtým místem. Celkově jako to bylo hodně dobrý. Čtvrtý místo vlastně, to jsem zajel minulý rok a to bylo vlastně úspěch minulý rok. A teďka prostě se mi to podařilo znova. Měl jsem velký štěstí a no, celý to bylo takový pěkný, tenhle den. Jezdíš jako na plný plyn, anebo jestli v nějakých částech té trati třeba jako si řekneš prostě, tady se nejsem úplně jistý, tak to radši vemu jako na jistotu. Když vím, že mám tu dobrou pozici, tak se snažím držet nějaký tempo, aby mě nepředjeli zzadu a abych zároveň neupadl. Protože jak seš potom unavený, tak začne se ti třeba občas i motat hlava, jak je vedro. Když prostě vím, že před sebou mám nějakého kuka, který je třeba třetí, tak ovšem tahám, co nejvíc to jde. Přestože Vojta nevypadal po rozjíždce moc spokojeně, čtvrté místo je jeho nejlepší letošní výsledek a potvrdil tak zlepšující se formu. Na dalším závodě se uvidíme na trati v Jinjině.